Ahoj, já se jmenuji Miloš Havránek a dneska jsem si připravil tak trochu jiný povídání o sekuritě. Je to prezentace s názvem LKSI Securitas. Ten termín jsem si vlastně vymyslel sám. I když jsem se nechal inspirovat v jistém produktu, který v mém mládí měl celkem jako pěknou reklamu, která byla taková, já nevím, řekněme, zavádějící. Ale. Slibovalo to vlastně lepší zdraví, že jo, ta reklama, že když budete ten produkt pít, tak samozřejmě budete zdravější a podobně. Ono na tom nějaká pravda je, ale ta reklama a bylo to prostě přehnaný a samozřejmě určitě je tam nějaká třeba zdravá bakterie a všechno, ale takový to přehánění, tak dneska můžeme vidět i v sekuritě. A proto já třeba, když něco někdy slyším a je to docela úsměvný, tak na to říkám, LKSI Securitas. Tak třeba teďka taky v budoucnu budete znát ten termín a zasmějeme se třeba někdy i spolu. Já si myslím, že stejně jako úplně u všeho jiného, ať už je to vývoj nebo že jdete nakupovat do obchodu, musíte používat zdravý selský rozum a všeho je prostě potřeba dělat s mírou. I u té security. Třeba máte nějaký regulace, best practices a firmy se soustředí třeba víceméně na tohle, ale jsou tady jistý slepý místa, o kterých třeba mnozí z vás, kteří jste v tom vzdělanější, už ví a dává si na to pozor, ale někteří třeba ne, takže ta prezentace je víceméně tady o tom. Já jsem si tady nechal vygenerovat od ChatGPT takovou krásnou pyramidu. Vypadá to teda spíš jako graf, ale kdybych to měl vysvětlit, tak ty zelený body, to je, čím se firmy zabývají víceméně, co řeší a na co si dávají víceméně pozor. Potom to žlutý, tak to je, na co si dávají taky pozor, ale jsou tam vyloženě slepý místa a může samozřejmě záviset jako na konfiguraci a něco samozřejmě nejde úplně 100% řešit. Třeba jako ty dnešní kopiloty a podobně. No a to červený, tak to je něco, co dneska moc firmy ani neřešejí a zároveň to může být nějakým způsobem i problém. Potom, když se pojďme na tu škálu, tak je to různě bodově ohodnocený. Je to samozřejmě můj subjektivní názor. Tam bodově různě ohodnocený, co si jako myslím, že je největší a nejmenší problém. Když se podíváme, tak za rok 2023-2024, tak se můžeme dozvědět, že zaměstnanci, kontraktoři a tohle je víceméně ta největší jako security hole, se kterou se můžete setkat, takže potom jsem ještě oddělil i ten hiring nějakým způsobem, aby bylo viditelný, že my vlastně potřeba edukovat i v oblasti toho hiringu nějakým způsobem. Dneska vznikají služby na nějaký background checking, umí to třeba AI a myslím si, že víceméně je třeba dobrý si zjistit, jestli ty lidi, který se vám hlásí do práce, vůbec existují, jo. A něco podobného se stalo třeba s tou XZ library, o který jsme se mimochodem dneska bavili, ale tak to nechci rozvádět, na to tady není čas. No, obecně, když chceme napadnout nějaký systém nebo znát jeho slabinu, tak potřebujeme nějaký znalosti, případně přístup. To jsou takové jednoduché obecné věci. Potom samozřejmě, jak ten přístup nebo znalosti získat, je to vždycky přes lidi. Buď tam dosadíme svý lidi, nebo oslovíme lidi, kteří tam už pracují. Potom ty všechny ostatní věci si myslím, že znáte. Tady ten obrázek, tak o tom se ještě pobavíme. A já si myslím, že při tom vývoji je víceméně velice důležitý to, aby jsme si dávali pozor, co vlastně do té codebase vnášíme a většina třeba security školení se soustředí víceméně na to, jak ten kód produkujeme my, aby tam nebyla nějaká SQL injection a tohle a každý rok třeba v nějakém korporátu bude teda security školení,
a víceméně je to furt to samý. Sice každý má nějaký mezery, je určitě dobrý si tohoto učit a všechno, ale vlastně zjistíte, že třeba jenom 10% codebase je váš vlastní kód a zbytek jsou dependencies, o kterých třeba ani jako nevíte. Takže vybírejte s rozumem. Dobrý třeba příklad toho, tak jsou některé knihovny JavaScriptu, kde třeba jedna knihovna vydá za jeden řádek nebo jeden nebo dva řádky kódu. A potom, když taková knihovna třeba se smaže z toho repozitáře, tak může to být problém. Najednou všechno, co znáte, nepůjde zbuildit. Už tady takovýhle nějaký incident s jinou knihovnou byl. A pak je vlastně otázka, jestli má smysl takovéhle knihovny používat. Já si myslím, že ne. No, ty čísla tady uvedené jsou pravdivé, já jsem si je ověřoval. Každopádně zeptám se, kdo z vás používá nějaký repository manažer ve firmě nebo osobně? A kdo z vás nepoužívá? Byl jen tak? O, někdo se najde? Repository manažer je o se o to starat, nastavit si to, i si to třeba platit, ale myslím si, že je to super věc. Verifikujete někdo signatury balíčků, nebo si myslíte, že to ten systém dělá za vás? Ty verifikace balíčků jsou celkem důležitá věc, protože každý to repozitory, ať už je to NPM nebo Maven, tak můžou svým způsobem vynucovat různé jiné pravidla. Ale vy ty své pravidla si můžete nastavit tím, že si verifikujete ty signatury, takže kdyby se stalo, že ten balíček se nahradí jiným, s jinou signaturou, nebo vydal někdo novou verzi tím, že ukradl ten namespace toho balíčku, tak vám to zakřičí. Samozřejmě, co si myslím, že ty verifikace defaultně jsou dělané tak, že nejsou striktní, jo? Že vás to třeba jenom varuje a pokud jste nějaký administrator, který se o to nezajímá, třeba to ani nezjistíte, takže podívejte se na to nastavení a zkuste si to zjistit. Co bych tomu ještě řekl? Software Bill of Materials, tak to není úplně nová věc, ale vygeneruje vám to víceméně přehled o aplikaci, budou tam inkludované ty signatury, potom když děláte nějaký security scan těch dependencies, tak vám to může odhalit všechny tyhle ty problémy dopředu a myslím si, že to má celkem i přínos pro ten vývoj, pro ty vývojáře, protože nemusíte se s tím potom třeba babrat na produkci. Samozřejmě, pokud vás to bude nutit dělat major upgrade nějakého frameworku, tak vám to může i zavařit, ale nemusíte se tím samozřejmě nějak extra řídit. Potom, co je třeba zajímavý a nikdo to moc neřeší, mi přijde, tak jsou public cloudy, třeba jako GitHub. Vy vlastně si můžete vytvořit token, který má neomezený přístup k vašemu účtu. Vy autorizujete třeba tu organizaci, tu enterprise organizaci tam autorizujete a můžete potom všechny ty repozitáře si klonovat, dát komukoliv přístup. Takže si myslím, že to je víceméně problém. Dá se tím takhle stolnout úplně všechno, co firma má, všechny asety a zároveň pokud firma dodržuje nějaký security practices a podobně, to je způsob, jak to všechno se dá obejít celkem jednoduše. Tohle to nechci dávat nějaký hit na Copilota, ale dávejte si pozor, jak toho Copilota používáte, jaký má nastavení i v té organizaci, protože může se vám jednoduše stát, že si třeba děláte i nějaký prototyp projektu a ono ten secret, který si tam někam zadáte, jenom na chvilku na testování, ono si ho to je schopný získat a i vám ho zpátky doporučit, mimochodem. Jo. Takže určitě dávejte si pozor na nastavení, ať už jste organizace, ať už jste jednotlivec, dá se tam zaškrtnout nastavení, že nechcete, aby se z toho ten Copilot učil. Jeden ze zajímavých incidentů, který byly teďka v roce 2004, je CrowdStrike. Já bych se o tom rád třeba bavil docela dlouho, nicméně na to není čas. Každopádně pamatuju si, že to osudné ráno jsem náhodou vstával později, takže se mě to naštěstí netýkalo, jo.
ale vím, že některý kolegové jásali, že je revoluce a že vlastně všechno nefunguje a že vlastně nemusí do práce. Jo. Co bych tomu ještě chtěl říct, tak je, že myslím si, že tyhle ty nástroje obecně, pokud nejsou dobře nastavený, tak zhoršují developer experience celkem signifikantně. A to třeba i konkrétně, když některé korporace mají tu tendenci tyto nástroje nasadit do dva, jo? Což jako to nechtějte zažít. No, tady jsem si potom připravil nějaký seznam celkem zajímavých článků o sekuritě, co byste si mohli přečíst, jsou to nějaké poslední události celkem zajímavé. Celkem škoda, že jsem tady nemohl mluvit o těch korejských pracovnících, ale pobavíme se třeba potom. A tady na závěr mám jeden bonus, jak by asi vypadal takový Java developer. Mám tam teda ještě bonus 2, to je k tomu HTMLu, to tady pouštět kvůli copyrightu nechci, ale podívejte se třeba pak doma. Tak děkuji za pozornost.